Máš tam zákazníka? Ty jo, tam mladýho dáváš. A ty ještě začíš alkohol. Nežij spíš. To začíná, To dáš nějakou volečku. Polož to vedle, stejně budu rychlejší než ty. Jak to? Už jsem našel káču teď, vole, která se točí, vole, jako nesmrtelná, vole. Aspoň tě vzal s tebou, ale ona si se udělá. Rozhodl panáka. Ne, pohodě, rozhodl si jo. Rozlezlení muži, ty vole. Rozlobení to znamená. No. Neuvrátím. No, čeho si to asi nežít. To teď tam na to jsou ty... Vezma vrčenky. Nějaký kokot to tamhle točí.